Jaký obor jste na průmyslovce studovala a kdy? Technický lyceum a od roku 2003 až 2007. Na co nejraději vzpomínáte z období studia na naší škole? Si na to, jak jsem strašně štvala učitele. Jakým směrem vás studium na průmyslovce nasměrovalo a co vám dalo do dalšího profesního života? Jsem schopnost naučit se spoustu věcí za krátkou dobu. Proč jste studovala právě technické lyceum? No, protože jsem s tátou rozebírala auta. Proč jste si pak vybrala veterinární lékařství? No, protože jsem od malička chtěla být veterinář. Pomohlo vám toto studium k tomu, abyste zvládla přijímačky na veterinu? Mačky úplně ne, ale pomohlo mi to třeba v tom prostorovém vidění, protože u toho zvířete, když operujete nebo děláte nějakou plastickou operaci, potřebujete to vidět, potřebujete si představit, jak ty cévy potřebujete zachovat a zachránit, aby vám to dál fungovalo, aby to neodumřelo. A v tom mě hrozně pomohla třeba deskriptivní geometrie a tyhle různý další předměty, kde si dovedete představit tu prostorovou orientaci a na základě toho pak výjít ten řez. Co považujete za svůj největší profesní milník? Asi, když jsem vydělala výšku. Jakou radu byste předala dnešním žákům? Na tom liceu je nejlepší, že ono opravdu vás naučí vyzobat ty informace, které opravdu potřebujete a naučit se ty podstatné věci, které jsou důležité a ty ostatní vynechat. To třeba jiný obory nemají, protože vám dají přímo prostě seznam, co se máte naučit. Když to tady ne, tady vám prostě navalejí hromadu knížek prostě a vyberte si z toho a buď to uspěješ nebo neuspěješ. A to je podle mě nejlepší příprava na výšku, jakoukoliv, úplně jedno jakoukoliv. Jaké znalosti či dovednosti využíváte ve své profesi? Právě třeba deskriptivní geometrii, ředění a počítání dávek, přepočty různých miligramů na nanogramy a tak dále, to se používá ve velkým. Mě se vždycky dostane, když teda jako, pro mě je teda stěžení vzoreček trojčlenka. Jako trojčlenka spočítá úplně všechno, trojčlenka je hýbač světa. No a když si pro trojčlenky konečně vypočítám tu dávku na toho křečka, tak zjistím, že vlastně nemám stříkačky, kterou bych to natáhla. Co byste poradila žákům, kteří uvažují o studiu veteriny? Logicky uvažovat. A hlavně se rozmyslet, jestli vůbec opravdu chtějí dělat veterinu, protože to není o zvířátkách, není to o zdravých, hezkých zvířátkách, je to o nemocných zvířátkách, hlavně o lidech kolem těch zvířátek a umět s nimi mluvit, pracovat. Není to jenom o tom, že mám ráda zvířátka, ale musím denně koukat na nemocný zvířátka, vysvětlovat těm lidem. Spousta lidí to nechce slyšet, nechce pochopit a vy i přesto musíte prostě s těma lidma umět pracovat.